myšlenka festiválku jako samotná vznikla v roce 2003, kdy lidé z tábornického klubu ve Stopě, z Kladec nad Svitavou, se asi dohodli, nevím, možná někde při pivu večer, že udělají nějakou akci pro zlepšení kultury u nás ve vesnici. Ten první ročník se měl odehrát na hřišti a z důvodu deště se přesunul tehdy dost narychlo do hospody. A to bylo velký, no. To jsme fakt byli jenom jako návštěvníci. Já myslím, že to byl tak zhruba třetí ročník, kdy mě Fink poprosil, aby jsme tam šli točit pivo. To bylo asi poprvé, co jsem se potkal s festiválkem. Fink vlastně se stal takovým tím hlavním lídrem, protože Pepino, Josef Bareš, který to vlastně začal organizovat, tak už nějak ztrácel čas. No a právě pak nastal ten zlom, že jo. Pepino řekl, že už to dělat nechce. A v té chvíli jsme se museli rozhodnout, jestli to budeme dělat dál, my sami, své pomoci, anebo jestli se na to taky vykašlem, no, tak jsme zkusili to první. V začátku to bylo zajímavé v tom, že jsme vlastně nevěděli, co přesně děláme. Neměli jsme ty zkušenosti, nevěděli jsme, kolik potřebujeme peněz, co všechno je potřeba zajistit, ale řekl bych, že jsme měli takový to štěstí začátečníka. No. To, že se to přesunulo do Boskovic, mě přijde logické, jo, protože já jsem tady nebyl, nikdo ze Skalice se už ohledně toho netočil a určitě pro kluky bylo lehčí to udělat zde v Boskovicích. Tak to bylo jasně řešení. Jo. Proto jsme využili ty nabídky KZMB a šli jsme do toho letního kina. Ty přípravy jsou, to málo kdo si to dokáže uvědomit, ale ty přípravy vlastně probíhají celý rok. Jo, už je to taková posedlost, kolikrát už jako nás to i obtěžuje, protože samozřejmě máme všichni svoje jiné zájmy a práci a podobně, takže občas je to vysilující a občas si lezeme i na nervy, no, to musím říct. No a ten přesun sem do Panského dvoru, tak to byla taková asi další náhoda, no. Zkusit jiný prostor, zkusit něco jiného a nabídl nám to vlastně náš takový mecenáš, Luděk. Nám nabídl tady tenhle prostor, že by to nebylo špatný a zkusili jsme to, měli jsme z toho strach, jak se to bude tvářit, jaká tady bude akustika, jaký to bude organizačně, ale oproti tomu letnímu kinu si myslím, že to má spoustu výhod. Samozřejmě, jak člověk udělal ten první ročník tady v Boskovicích, tak si myslím, že jsme nasadili tu laťku docela vysoko, tak nějak vnitřně jsme si to mysleli. A člověk chce být samozřejmě čím dál lepší, no. Takže tím, jak jsme měli čím dál méně času a méně peněz, tak to nebylo až tak lehký a myslím si, že loni se povedlo hlavně to, že přijela kapela My Name Is Music. Myslím si, že to bylo zajímavý, kapela z Rakouska. Přijela znovu zapaska, tam musela prostě přijet, jsme byli rádi, jsme se zase s nima viděli. No a pak asi myslím, že úplně nakonec bylo nejlepší Evolution Deja Vu, jo. Plus samozřejmě další den, potom v nedělním programu, tak to byl Zdeněk Bína. Ten přitáhl taky hodně lidí, ačkoliv pršelo a museli jsme to přesunout do skleníku. Tak tam přišlo docela dost lidí ještě a bylo to pěkný.
myslím, že letos ten ročník bude zase někde jinde oproti tomu minulému. Teďka no vlastně novinkou tohoto ročníku bude, že už bude program na pátek 10. srpna 2012 na večír, když budou 4 kapely. Dali jsme vlastně možnost, aby si mohli zahrát i místní, takže vystoupí vlastně Beznadějný případ a Heavy Loaded, ty jsou z Boskovic. Výborná kapelka, potom budou teda ještě dvě, Jindra Holubec a Hele Mese, to už jsou zase z jiných částí České republiky. Bude výborný pivo, hele. Pivo bude dobrý, protože jsme sehnali dalešický pivovar, takže myslím si, že lidi se můžou těšit minimálně na pivo. A potom samozřejmě Mňága, no. Mňága to je podle mě velký milník letos v tom, že je to už větší kapela. Já vyloženě se těším na Goodfellas. Již i kvůli tomu, že co jsem říkal, že jsou spojení s tím posledním ročníkem ve Skalici, který byl nejvíc vydařený pro mě po stránce organizační. Myslím si, že jsou rád, že Jenda našel tehdy ve Skalici. Bylo to podle mě velký překvapení celého festivalu, už jenom myslím to, že vyhráli Anděla. Na co já se hlavně těším, tak je určitě Flowex. Je to šílený vypětí, ale jako tak zvládáme to, vždycky nás to tak nějak nabije, no. Vždycky to nechceme dělat, a když už se to uskuteční, tak máme strašně rád, že se nám to povedlo. To je jasné.